jsem Kejml a vítejte u dalšího dílu na dvou kolech. Už jsem si říkal, že ten díl musím natočit, protože už to 4 dny odkládám z důvodu počasí. Dneska to počasí teda není o nic lepší, ale už jsem se chtěl projet. Pojedeme směr Orlické hory a uvidíme, co cestou potkáme a najdeme. Ale tohle se mě teda vůbec nelíbí. Ty vony jde stejným směrem jako já, to je super, no. Musím někde předjet, jinak mě z něho praskne. Ale co, nikam nespěcháme, máme čas. Při nejhorším zmokneme, protože to vypadá, že bude pršet. Ne, na radaru říkali, že pršet nebude, tak prostě pršet nebude. A teď na všimli, tak mám nový způsob natáčení. Není to teda úplně poslední jakoby způsob, co chci zkusit. Chtěl bych mít ještě nějakou kameru uchycenou na motorce a na helmě. A hlavně bych chtěl nějaký mikrofon do helmy, protože tohle zvukově nebude asi moc ideální. Ale je to lepší než nic, protože si spolu můžeme takhle pěkně povídat. Jinak jsem rád, že kanál docela pěkně roste, videa se vám líbí, to je super. A dneska nemám žádný pevný cíl, jako co bych chtěl navštívit, ale pojedeme směr Rychnov, Orlické hory. A dneska je hrozně v módě natáčet opuštěné budovy. A je tam jedna opuštěná fabrika. Dobře ty. Tak se tam pojedeme podívat. A ona se začala už bourat, takže doufám, že nebude zbouraná. Jinak se podíváme někam jinam teda, no ale chtěl bych se fakt podívat tam, protože jsem koukal na některé fotky a myslím si, že by tam mohly být hodně pěkný záběry. Dár, kamo. Mělo to docela pěkný zvuk, ale takovýhle typ motorek se mě moc nelíbí. Není u nás krásně. A stojíme. Já se zahleděl do koní a opět se zapomněl jet. Dár, borci. Tamhle, když se podíváte nahoru, na tu věžičku, tak tam je zaseklá sekírka. Tahle sekírka zachránila tomu člověku, který tu střechu dělal, tak mu zachránila život. Protože když z ní padal, tak tu sekírku zasekl do střechy. A prej už tam zůstala. Nevím teda, jestli to takhle ten příběh byl, ale mě to takhle bylo vyprávěný. Zelenou tu mám rád. No nic, dešné v Orlických horách, tak zabočíme. Doufám, že se vyhneme tomuhle hnusnému provozu. Pěkný auto. Ale živit bych to nechtěl. Kvasiny.
Tady se vyrábí vlajková loď Škodovky. Škoda Superb. Když jsme si pro jednou skočili a zpátky jeli Superbem. Koníčci. A moc trávy tam nemají. A druhý autobus. To je jak nějaký zájezd. Ale co? Nikam nespěcháme. Já jdu teda v noci na noční do práce, ale 3:45 ještě máme čas. Benzínu máme dost, plná nádrž, to je parádička. Takhle se mě to líbí. Ještě kdyby trochu svítilo sluníčko, tak by to bylo lepší. Já mám teda na sebe zateplený oblečení, takže je to docela v pohodě, ale lehkou zimu občas cítím. Skuhrov nad Bělou. Já mám takový pocit, že jsme tu fabriku přejeli. Tamhle to je, už to vidím. Super. To je ono. Zaparkovat. A my to když se tam dostaneme, to je super. Ale je zaparkovat motorko, ani nikdo nevychmat. A mohli jsme teoreticky tady. Já bych nejradši zaparkoval někde z druhé strany. Tolik vás tam... Tolik vás tam asi nedostaneme, co? Tudy ma doopravdy ne. Super, super. Jsme dovnitř. Nikdo si nás nevšiml.
mluvil jsem s jedním místním. Druhá část firmy, ta už je zbouraná. Moc jsme toho teda nenatočili, protože hodně věcí už je zlikvidovaných, rozkradených nebo zbouraných. Ale i tak, to rozhodně za to stálo se tam podívat. Ale to škoda, no, že takovýhle firmy končí. No nic, tak jdeme dál. Tamhle nahoře je nějaký kostelík. Tam bych se chtěl podívat. Schválně, kudy tam jde. Navigaci sebou žádnou nemám. Ale když tamhle odbočíme doprava, tak si myslím, že jsme se tam mohli dostat. No zkusíme, to uvidíme. Mám takový pocit, že jdeme špatně. Tam jakoby cedule byla, ale tam bych se motorkou nedostal. Když tady se to stáčí doleva, tak možná, že se tam tudy kloma dostaneme. Stáčelo se to doleva jenom kousek. Ale je to pěkná příroda tady. To se mě hrozně na motorce líbí, že můžete objevovat takovýhle věci, kam byste autem třeba ani nechtěli jet. Rybníček nějakej. Jako vůbec netuším, kam jedem teda. Zatím to vypadá, že jedeme úplně na druhou stranu od toho kostelika, který jsem viděl. Jú, krávy, čus krávy. My jsme vyjeli ze Spuhrova. Orientační smysly mě říkají doleva. Tak jdeme doleva. A tady bych se dal taky doleva. Tamhle vzadu vidíte závod Kvasiny. A jako je to pěkně velká firma. Odsaď to vypadá jako betonové město. A mají tady krásně udělanou cestu. Svina. A popravdě vůbec netuším, kde jsme teda. Asi bych si fakt měl pořídit nějakou navigaci na motorku. Ono takovýma cestama se najdou nejzajímavější místa, ale... Zase takhle bloudit se mi taky nechce. Česká zbrojnice je pěkná, taková stará. Hele, malíky. Na to se musíme podívat. Podíváme se na rozhled, třeba uvidíme ten kostel. Tamhle,
Tamhle ten kostel, který jsem viděl. Myslím si, že jsme jeli úplně blbě, ale najdeme ho. Není tady klid. Tamhle vykukuje modro. No tamhle pěkně černo. To se mně vůbec nelíbí. Můžete se ještě podívat ty balíky. Na tohle, že mám vylíst, jo? No. To bude teda hodně zajímavý. Ale tak co, na hlavě mám přilbu. Takže jsme chráněný. Takže si klidně můžeme nablít hubu, ale... Ty jo. No. Mám takový pocit, jakože... Tohle je lehce nereálný. Teda aspoň pro mě. Já bych se chtěl udělat nahoru. Tady to vypadá nadějně. Jak na Mount Everest zaseknout nohu. Doufám, že pak slezu dolů. Jo, jsem nahoře. Fuj, jsem se zadejchal, asi bych měl začít se sebou něco dělat. Vrchol jsme pokořili, tak můžeme jet dolů. Ale jo, dolů se slejzá dobře. Rozhodně líp než nahoru. Ale krásně to voní. Jo. Tak jsme to přežili. Jdeme se podívat na ten kostel. To je můj talismánek pěkný. Ten mě ochraňuje na cestách. Zatím se mu to daří. Což je super. Já mám takový pocit, že tady musím zahnout doleva. Wow. Co to je? Musím se podívat blíž. Nezdrhejte. A jsou v prčicích. A nevím proč. Možná teďka budu za největšího debila. A to vypadalo jako bílý srnky. Tak mi napište do komentářů, co to je. Že popravdě jsem tohle viděl poprvé. Co to tamhle máme? Se podívat. Co si odsouváme. Tak nějaký divadelní ten. Tam je pak ten kostel, se půjdem podívat. Ale tohle se mě teda zaujalo, co to je. To je nějaký pódium. Tady asi hraju v představení, ale to vede někam dál. Nějaká vyhlídka. Ježiš, to je schodů. Jo, ale jdem. Dnes se podívat, tohle co mě zajímá, když už jsme sem došli. V té helmě je fakt docela vedro. Měl jsem si vzít druhou kameru a helmu tam nechat, jenže se netušil. Tady je takováhle pěkná. Pěkná věc. A jsme na vrcholku. Au, les. No jo, hej, máme skuhrov nad Bělou. Krásně na dlani. No když se podíváte, tak tohle to všechno bylo pod vodou. Máme lidi stáli na střeše.
měli vodu až do půlku baráku. Neskutečný, hrozný. Tamhle nahoře, tam bych chtěl bydlet v tu dobu. Ale zase bych nechtěl koukat na to, co se dole děje, no, protože to muselo být neskutečně hrozný. Nikomu bych to nepřál, abych to zažít nikdy nechtěl. Když si vzpomenu, tak vám tam střihnu kousek záběru, jak to tady vypadalo, když byly povodně a co se vlastně dělo. V noci z 22. na 23. července 1998 zasáhly oblast Orlických hor a Podhůří extrémně intenzivní přívalové srážky. Na území o rozloze zhruba 600 km čtverečních spadlo během několika hodin až 200 mm srážek. Do té doby nejvyšší srážkové úhrny v této oblasti byly naměřeny v roce 1956 a dosáhly během 24 hodin hodnoty 136 mm. Záplavová vlna nabrala na intenzitě v úzkých horských údolích. S velkým spádem a ničivou silou se přehnala přes níže položené obce, silnice a mosty. Proud svou silou přenesl několik tisíc metrů krychlových kamenné suti a několika tunových balvanů až o stovky metrů. Na plaveniny spadané stromy a větve ucpaly úzké profily mostů a lávek. Po jejich uvolnění nebo protržení došlo k vytvoření průlomových vln s devastujícími následky. Tisíce lidí zastihla povodeň zcela nečekaně ve spánku. První žádosti o pomoc přijalo operační středisko hasičského záchranného sboru okresu Rychnov nad Kněžnou 1 hodinu po půlnoci. Do nejvíce zasažených a ohrožených oblastí byly ihned vyslány stovky profesionálních, dobrovolných i podnikových hasičů z okresu. Do služby byly povoláni také profesionální hasiči z osobního volna. Hasiči zachránili z bezprostředního nebezpečí desítky lidí, dalších téměř 2000 obyvatel museli evakuovat. Záchranné práce hasičům komplikoval nejen nepředstavitelně silný proud vody, ale také prudký déšť, bouřky a fakt, že samotná záchrana osob probíhala v noci. Záchranáři byli ohrožováni padajícími stromy, sutinami zbortících se domů a elektrorozvodnými sítěmi. Včasných ranních hodinách na místo dorazily vrtulníky ministerstva vnitra a ministerstva obrany, které přepravily více než 200 osob z nejvíce zasažených oblastí. V oblasti zasahovalo 136 hasičských jednotek. V prvních hodinách bylo do akce nasazeno přes 500 hasičů a na 130 příslušníků policie České republiky. Na odstraňování následků povodně bylo následně povoláno na 500 vojáků armády České republiky a téměř 340 příslušníků tehdejší civilní ochrany. Na likvidačních pracích se podílely také nestátní humanitární organizace a další složky a firmy. Povodeň měla zdrcující následky. O život přišlo 6 lidí, dalších více jak 27 tisíc lidí se povodeň přímo či nepřímo dotkla. Bylo zničeno 21 domů, poškozeno kolem 1300 domů a bytů. Voda zničila nebo poškodila více jak 200 km silnic a 11 mostů. Zaplaveno bylo téměř 30 tisíc hektarů území a uhynuly stovky zvířat v chovech i ve volné přírodě. No, tak jdem dolů, jdem se podívat na ten kostelík, nebo co to je. To je ono. Klasický kostelík. Ale vypadá to, že je zavřený, no. To je jedno. Úkol jsme splnili, dostal jsem se k němu. Nevím teda vůbec jak, ale dostal jsem se k němu. Ale zase tam jsou ty jeleni. Tady to krásně voní dřevem. Teďka už mě čeká jenom cesta zpátky. Už nic zajímavého, nikde se zastávat nebudu, pojedu přímo domů. Abych byl doma v nějakým rozumným čase a mohl se připravit na noční směnu. Tak já se s váma rozloučím. Díky, že jste to dokoukali až sem. Napište mi do komentářů, jak se vám to líbilo. Sdílejte, lajkujte, komentujte, však to znáte. Mějte se. Čus.